Podnikat jako finanční poradce má více výhod, než jsem si dokázala představit. A když už jsme u těch výhod, které jsou pro vás ty nejvíc důležité? Baví mě na tom, že jsem pánem svého času a nemusím tím omezovat svou rodinu. Pomáhat lidem samozřejmě, spravovat své finance a zároveň je ta práce velmi hezky ohodnocena.